Dobrý den, já vás vítám v pořadu Móda bez mola, jmenuji se Gabriela Bremusová a tento díl si užijeme společně se značkou So Comfy. Tak pohodlné, protože ona je v skutku pohodlná. Ale ukážeme si samozřejmě i jiné značky, jako je Nidenmark, dánská modní značka, která má prostě úplně jiný feeling, jiný pocit. Když ji máte na sobě, je to něco fantastického. A naše oblíbená Monary. To, co mám na sobě z cut-out, to znamená z průstřihy tady na ramenou, tak to je právě svetr z poslední kolekce značky Monary. Ale nebude to všechno jenom o značkách. My si tentokrát představíme trendy podzimu zimy roku 2023 a posvítíme si na jejich význam, protože mnoho z vás třeba trendy vůbec nezajímají a říkáte si jako, proč by mi měl někdo diktovat, co mám nosit? A já vám říkám, vemte to z té druhé strany, podívejte se na ty trendy a vezměte jako kamarády, přátelé, inovaci, možná něco, co vás může inspirovat a vyberte si z toho velmi moudře a vědomě pouze to, co vám konkrétně bude slušet, co vám konkrétně do šatníku zapadá, co vám konkrétně dává smysl. Teď se pojďme podívat na video, my jsme pro vás natáčeli v zajímavém prostředí a já věřím, že spousta z vás už teď při prvních vteřinách pozná, kde jsme to vlastně byli. Pojďte si užít So Comfy naplno. A jsme v odstínech fialové. Fialová patří mezi velké trendy roku 2023. Trošičku ji bude dohánět teďka aktuálně zelená na podzim. Každopádně zelená s fialovou se nádherně doplňuje. A co je jedním z obrovských trendů, jsou široké sukně. Můžete si vybírat opravdu ty veliké, ale chápu, že à la Dior úplně do kanceláře možná nechcete nebo nemůžete vstoupit. Možná si toto užijete potom na plesové sezóně. Každopádně my tady máme sukně, které jsou právě v té rozšířenější verzi, ale pořád na těch bocích a na zadečku splývají, takže nádherně jako obemknou tu postavu tak zlehinka jako vánek a vám nepřidají ani gram. Jestliže máte bříška a bojíte se těch přeseků a že to tam prostě půjde vidět, šikmo stříhané sukně jsou váš kamarád a jediné, co pro to musíte udělat, je dobře volit vrchní díl tak, aby překryl tu pasáž toho přechodu, toho bříška. To je vše, jinak si můžete užívat pohodlí a krásu těchto sukní, jsou comfy. Nadkotníky, to znamená dlouhé délky, skvěle vypadají ke kotníkovým botám, ale pozor, ve videích můžete vidět nádherné kombinace s obuví Hispanita, zdali jsme tam i kabelky, opravdu je to profesionálně dotaženo do detailu, takže kdo chce tu módu nacítit na plný plyn, chce změnu, chce se inspirovat, protože třeba neví, jak nosit tuto barevnou sukni nebo jednu z těch třech sukní, které si dnes představíme, tak pozorně sledujte videa, protože tam je obrovská vizuální nápověda. Zároveň jsem vybírala vrchní díly tak, abyste pochopili, že můžete samozřejmě nosit vrchní díl v černé. Samozřejmě ke každé z těch sukní si můžete vzít černý vrchní díl. Je to v pořádku. Je to pro ty ženy, které třeba s barvičkami začínají, bojí se toho a pro ně je přes čáru už ta sukně. Každopádně my jsme pořad, který by měl jít dál a chceme ukazovat světové módní trendy, chceme ukazovat věci trošku jinak a proto vlastně v každém tom videu najdete i něco takzvaně přes čáru, to znamená něco, co je na úrovni opravdu už vysoko stylingově a můžete se buď inspirovat, anebo vyzkoušet ty kombinace, jako je vzor se strukturou. My se postupně v pořadu právě dostaneme k těm trendům, každopádně jeden obrovský trend je fialová a výrazná kombinace barev, takže nebát se kombinovat 3-4 barvy najednou v sité verzi, tak jako už jsme si to ukazovali na jaře a v létě. Kdo si koupil sandálky, kde se kombinovala fuksie s oranžovou, tak jako když je najde, protože právě i příští rok se ponese v těch výrazných odstínech. No a my už pojďme na sestřičku této překrásné sukně, tentokrát v barvě zelené.
Zopakovat trendy, o kterých jsme hovořili. Dlouhé sukně v midi délce, ano, chápeme, je nám to jasné, Sukumfy vytvořilo nádherné sukně, mimochodem tady je ta, o které jsem hovořila, v zelené, takže opět vidíte výrazné barvy, tentokrát trošičku do víc teplých odstínů a druhý trend je právě i na této sukni a to jsou výrazné barvy. No a můžeme si pohovořit rovnou o třetím trendu, což jsou květy v módě podzim-zima. Je to netradiční, je to jiné, každopádně květy nám opravdu vévodí vzorům na podzim, zima. A tady vidíme teda každý něco jiného. Oni by se zdánlivě zdály ty barvy tak slité, každopádně já tam třeba právě vidím odkaz na ty květiny, ale trošku jinak, trošku moderně, trošku abstraktně. A proto si myslím, že tu sukni si mohou dovolit i ženy, které květiny na oblečení prostě nenosí. Viděli jste na videu několik kombinací, ať už to bylo s jednoduchým vrchním dílem, anebo právě s něčím složitějším. A jsem u dalšího trendu, oklikou jsem došla k trendu číslo, vlastně 3-4, dá se říct, a tím jsou úplety. Úplety válcují modní svět a já jsem velmi ráda, že technologicky došly do takové výše, že si můžeme dovolit vytvořit něco takového. 3D úplety, dírkování, neskutečná krása v tomto pojetí, pružný materiál, pudrové odstíny, vertikála pro prodloužení a vyštíhlení. Takže svetr je velmi rafinovaný, chytrý a bude skvěle vypadat na roláčky, na krajkové různé kombinace a nebo na košile. Mohli jste vidět právě i v kombinaci se sukní, takže vzor. I to je možné, ty z vás, které už nás sledují ty 3 roky, které vysíláme, tak už vědí, že vzor je právě ta sofistikovanost a hravost módy. A na mě můžete vidět variantu, kde je svetr prodloužený, takže nám kreje krásně partii zadečku, což mnoho z vás chce. Ale abyste nevypadali jako takový sloup, tak je tady nástřih, vlastně je tady výstřih právě na nožku. Vypadá také skvěle ke kůži, což je jeden z dalších mnoha trendů, který vlastně přechází z minulého roku. Takže všechno, co máte doma kožené, tak vytáhněte a kombinujte právě s úplety. Je mi velkou ctí ještě ukázat další počin značky Nydenmark a to je moje srdcovka, protože já miluji chlupatiny, miluji 3D efekty, ale musí mít hebkost, měkost. Opravdu to musí být příjemné na dotek a tento mě okouzlil nejen svou zajímavou barevností, kde vlastně základ je šedý a nahoře ten chloupek je modrý, ale také průstřihem v zadní partii, kde má tady takový nástřih. A vy jste právě na videu mohli shlédnout, jak to skvěle vypadá na sukni, kde vylízá, vykukuje jenom to Včko a ten vzor vynikne ještě o to více. No a pojďme se podívat na sukni, která už nemá tak výrazné barvy, která je klidnější, jemnější, no prostě top. Thank you.
Opět uplet a vidíte na mě svetr, který já osobně zbožňuji, protože je to přesně ten kousek, do kterého se zachumláte, je to něco zajímavého, ale zůstává v klidných a příjemných barvách pro ty z vás, které neholdují právě tomu trendu těch výrazných odstínů. Další kousek, který tady za mnou můžete vidět, je z dílny Beaty Heyman. Opravdu zase opět ňuňáček, opravdu zase chloupky. Je to přesně to, co jsme si povídali, že bude aktuálně v kurzu, to znamená velmi zajímavé jiné úplety. Krásně doplnilo sukni, jsou comfy, která je tentokrát v liních. Geometrie, trošičku takovéto retro těch 70. let se nám vrací na plný plyn, vy to můžete vidět. Je to o vás. Vím, že mnoho z vás v České republice nemá rádo trend 70. Nemá rádo prostě grafické vzory. Je to trošku škoda, protože grafické vzory nám krásně pracují s postavou a umí divy. No a zrovna tento vzor, který je takový a la puči, je velmi, velmi sofistikovaný. Třeba jenom jednoduché vaší kožené černé bundě. Teď si to představte, vezmete si ty bagančata na nohu, anebo elegantní kozačku, koženou bundičku a jdete. Pro sofistikovanější verze můžete vzít právě vzor, opět jak jsme si povídali, a nebo ňuňáček od Beaty Heyman. A pak tady samozřejmě máme i kousky, které jsou čisté, minimalistické, z výborného materiálu a můžete takhle nechat propojit ty jemné úpletové viskózky. My máme vlastně ty trička takhle ve třech variantách, já vám to ukážu, protože někdy ty barvy zkreslují a tady na tom videu to bývá fajn. Béžová v takovém klidném, teplém odstínu, lomená bílá, není to čistě bělaná bílá, ale není to úplně smetana. A máme tady klasickou černou, vždy je doplněno tričko o takový pin, takže můžete vlastně i do toho street modelu dát třeba na svetr nebo na to tričko tento pin a ozvláštní to zase jako takový jiný prvek, jiný vlastně šperk, který zase odpoutá pozornost od různých partií. Takže nezapomínejte využívat i tyto jednoduché detaily. A my se půjdeme podívat rovnou na šaty a pak si pustíme video, protože já si myslím, že to se vám bude líbit opravdu hodně. Jedná se o jedny z nejúspěšnějších šatů značky Sew Comfy a to jsou šaty Santa Cruz. Vy je milujete, protože vrchní díl je opravdu lichotivý i ženám s větším poprsím, má rozhalenku, zkrácené rukávky, pružný pás, přední délka je kratší, zadní delší, opět děláme línii a to znamená zase mid délka, zase je tam ten trend těch dlouhých délek. A tentokrát teda v odstínech červená, a nebo takhle nádherně zelená, olivová, ty z vás, které mají rády trošičku ten ostřejší look, tak vám bude velmi slušet tento model. Ženy, které se nebojí nových trendů a už trošičku ví, že příští rok bude ve znamení neonu a ve znamení limety, tak už se můžou předpřipravit tady těmito šaty, které jsou lehké, vzdušné, padavé. A já vám přiblížím vzor, protože je to samozřejmě taková jemná, béžová, černá a můžeme tam vidět ten odstín limetové. No a teď už pojďme na to, jak vypadají tyto šaty oblečené a to, že vypadají skvěle. Pojďte se přesvědčit. We'll be right back.
trendy se netočí jenom kolem oblečení a my jsme si řekli opravdu ty hlavní. Každopádně budeme si postupně s kolekcemi poodkrývat a vysvětlovat ještě další a další trendy. A opět říkám, trendy vás mohou ovládat jako loutky. A nebo si je můžete vzít jako kamarády a nechat se pouze inspirovat a nasávat z něj, z toho trendu to, co chcete, protože těch trendů je opravdu hodně. Nikdy už to není módní diktát, tak jako to bylo kdysi, kdy všichni nosili zvonáče, tak je nosili opravdu všichni napříč postavami. Už to tak není a díky bohu děkujeme za to, že můžeme se svobodně rozhodovat. Každopádně svobodné rozhodnutí znamená zamyslet se. Svobodné rozhodnutí znamená vědět, kdo jsem. Svobodné rozhodnutí znamená také mít odpovědnost za sebe, protože vy si to takzvaně musíte ustát. A ustát si to vevnitř tak, aby vám v tom bylo komfortně, ale zároveň je fajn, když se nebojíte zkoušet nové věci, protože jinak, víte, vše, co se zastavuje, vlastně nežije. Takže když ten šatník máte pořád stejně 20 let, pořád jedete ty samé kombinace v rámci toho a furt si kupujete to samé, to samé, to samé, tak se může stát, že ustrnete a nebude to úplně ono. Stačí tam dodat pár zajímavých detailů, nebo si pořídit například svetr v 3D verzi a ucítit, co to s vámi vlastně dělá, že je to trošičku něco jiného jinak. A můžete si s tím začít prostě hrát, protože moda je hra. A my pojďme na ty doplňky, protože je pravda, že tento díl jsem jich používala opravdu hodně, protože jich máme hodně. My jsme velmi vděční za značku Hispanitas, protože umí skloubit příjemné komfortní nošení s absolutně moderní, aktuální botou. Já vím, někdy nejste zvyklí na ty spony, lesky a tak dále, ale taková je móda. Toto je ta vrcholná móda. Nebojte se, protože jediné, co vás brzdí od toho vypadat skvěle, je strach. Pojďme si ukázat rovnou věc, ze které má mnoho žen strach. Absolutně nechápu proč, protože jedná se o barvu, která třeba k černé vypadá velmi krásně. A my jsme propojili tady tuhletu nádhernou hnědou se zelenou. Neznám hezčí kombinaci. Ty z vás, které mají postavené šatníky na zelené, na kaki, na těchto tónech, tak tato kombinace, kdy máte opravdu komfortní podrážku a kabelku, která je prostě za mě úplně bombastická. Je to nádherný kufříček, který se dá samozřejmě pověsit i normálně klasicky cross vady. Nemusíte to takto jako lady nosit, ale ty z vás, které zase milují tu kombinaci toho lady a toho trošku tvrdšího, tak tato varianta je wow. Ženám, které pořád běhají po městě a jsou například z velkých měst, máte tam kočičí hlavy, chápu, kostky, nevím, jestli všude se to říká stejně, tak radši řeknu takové ty kostky žulové, tak tato kombinace zase opět, a teď zastavíte a říkáte si, proč mi ukazuje jako kabelku stejnou jako boty. Ukazuju vám to proto, protože když máte třeba už na sobě vzory a hodně barev, tak právě to, že si koupíte sadu, uzemní ten celek, ukotví to. Je to jenom o vás, jestli zvolíte prostě černou kabelku a k tomu tyhle ty boty, anebo si to vezmete jako kompakt. Není to diktát, je to jenom doporučení. Takže nádherná bota, která má zase odpružení a triflow a za mě jedna z nejkrásnějších kabelek této sezóny. Ono k těmto botám tam najdete i jiné kabelky, které jsou víc jakoby do sporty looku. Máme to tak nakombinované, aby každý z vás našel toho svého favorita. A když se vám nelíbí bronzo, můžete jít do lehké bílé a to bude jedna z barev, která bude právě dominovat i také zimně, protože když nasněží, tak tyto kabelky začnou být víc než krásné, třeba na černém kabátě. Máme přechodové období a tyto boty právě velmi doporučuji, protože dýchají, zvládnou ty změny teplot, kdy ráno je třeba chladno, odpoledne už je vám horko. A zase opět jsou to krásné boty, ale můžete v nich běhat do města. Absolutní kabelka, která nás všechny uchvátila, je tato. Kombinace zelené a černé, já ukážu z obou stran, vlastně je perfektní v tom, že ji můžete nosit jenom takhle v ruce, anebo pomocí tady těchto druků vlastně oddělat a nechat si tam jenom to, co potřebujete, sundat třeba ten řetěz a tak dále. Každopádně za mě je ten řetěz i ozdobou a právě ke koženým kouskům se tato kabelka osvědčila úplně bravurně, protože dotvoří ten look, dotvoří ten celek.
A za mnou ještě vidíme naši oblíbenou magentu, barvu, která je na pomyslném ose mezi fialovou a růžovou, je víc teda fialová do lesku. A zase opět ten kufříčkový look, takže vidíte, že tato kabelka se stává opravdu hitem. Z druhé strany je takto, je to o vás, zda necháte věznit 3D, anebo ukážete jenom ten minimalismus. A už jsme u konce. Já jsem chtěla, abyste tento díl trošku prožili v rámci těch trendů právě tak, aby se vám lépe vybíralo, protože právě teď začne a začíná ten podzimní šatník, ten podzimní návoz toho zboží a budeme se setkávat každý týden, každý čtvrtek v 18.00 a ukazovat se, co nového dorazilo, jak s tím pracovat a vy už si sami vybírejte, zda se vám to hodí či nehodí. Každopádně já jsem velmi vděčná, že jste součástí tohoto pořadu, protože vy jste tím, že dáte like, už se stáváte absolutním členem této rodiny, můžete vytvářet rodinky a vlastně tím, že dáte like anebo odběr kanálu, což je tady takovéto kolečko, nebo už odebíráte ten kanál, tak vám nic neunikne. Samozřejmě na www.lagabriela.cz najdete všechny tyto krásné kousky a kolegyňka na telefonu je vždy na vás připravená od pondělí do pátku, od 10 do 17.30 jsme tam pro vás i takto na konzultaci, kdybyste si nevěděli rady, anebo pište na e-shop@lagabriela.cz. A co vám popřát? Já vám přeji, abyste se nebáli trendu, abyste je vzali tak, že jsou tady ku prospěchu. Mají nás trošičku rozvíjet a trošičku jakoby nakopnout k tomu dělat věci jinak. A abyste si užívali ještě ten poslední týden, posledních pár dní prázdnin, protože já vím, mám 3 děti, 2 jsou ve škole, takže dobře vím, že nám začnou takové ty hoňky o sešity, gumy, pravítka. Kdo už to nezažívá, neschání papuče, tak vám přeji, abyste ten podzim si užívali, užívali si počasí a udělali si pořádek v šatníku, protože již teď je čas, to září už nám říká, přetočit, pomalu přetáčet a už se dívat, zda nám něco nechybí, popřípadě bychom si mohli třeba dokoupit nějakou novou rodinku z nových trendů, které se nám hodí do šatníku. Mějte se fajn, nashledanou.